Já se rozhodně za nic omlouvat nebudu, no, tohle tak... je prostě další Babišova šmelina. A my jsme tady v debatě, kde se máme bavit o tom, co naše strany nabízejí 10 milionům lidí za 4 roky. A co nabízí Babiš? Ten jim nabízí asi 4 roky, budeme řešit všechny tady ty malý velký domů, dotace a tyhle ty události. A já vám chci něco říct, pane premiére. Vy jste 2011 vykřikoval, že nemáte nic v offshorech. 2015 jste to říkal ve sněmovně. Během tohoto týdne jste asi 5x změnil příběh. Nic nevlastním, pak, že vám to koupila realitka. Ten audit, kterým taky nejsou ty věci, žádným auditem není. Dokonce to je dolezení na netu. Nechte mě domluvit. Vy jste tady si s toho udělal Babišou nějakou. A já se na ten soud s váma těším, jak budete prokazovat, jakým způsobem jste transparentně tyto věci nabil. A co je podle mě hodně důležitý, to není, že Bartoš říká, to není, že tady paní Pekarová říká. Když se podíváte na komentáře i lidí, kteří řeší otázku praní špinavých peněz, na co se používají tato schémata? Na to špinavých peněz. A tak tohle to já pouze cituju. Legalizace trestní činnosti. Já jsem podívejte se, jak je ten zákon napsaný. Tato schémata, tato schémata. Pane premiére, já jsem na rozdíl od vás nestudoval v 80. letech komunistickou ekonomickou školu. Jako kdyby ztrácel obsah. Dejte to říct. Já se omlouvám, musíme dát. Já si myslím, že ten pravý soud vynesou občané. Musíme tady...